Svojí ne, otoč. Proč svojí? To je jedno chvíru. To je jedno. V létě hodně lidí chodí lapat bronz. Co chodí dělat? Opalovat se. Já jsem chytří, to není možné. Když jdu hodit někam čučku, co jdu udělat? Asi se jdu někam podívat večer, ne? Jsi chytrý taky. Co děláte, když potřebujete hrnout krtkem? Pospíchám nikam. Můžete si tipnout, tím pádem, když nevíte. To radši se na ní ne. Zbytečně budeš uvažovat. To je metrem. A jakým metrem? Určitě, ale nebo nějaký metro, ale. No tak hlavně jsme v Brně, ale. Pražen. Chlapci, opatrně s tímto. Tak je to zkoušky na nás, že? Se o Praze bavit nebudu. No tak. Jasné, je starý. Když jdu s kamarády na jedničku, no. Na co vlastně jdu? Na pivo? Valím šmirglem na prígl. Kam jedu? To na přehradu. A čím Harry, jdeš na prígl? Dobře, už jsem tu hádal, mám bod. Počka, jo, to je kůru, jak, uznal bod, kýval, že ano. Ale můžeš říct, kam, čím tam jedeš? No, normálně. No. Tak asi jo, tak mají, šalinou. No, že to jasné. Jak tam chceš jít, na kole? To mám taky půl bodu, ne? Když někoho štrengrujete, co v překladu dělat? Provoku. No, tak. Nemám vůbec tucha, co nemám. Je tucha, co nemám, aha. Že netuším, co se děje. Když se řekne, že jdu do betle, jdu tedy spát. Do postele.